Dobrý den, jmenuji se Jitka Nováková a ráda bych vás seznámila s projektem Studium rezistence želvušek k radiačnímu a tepelnému stresu, na kterém již druhým rokem pracuji s Jakubem Pavlíkem a Tadeášem Fričákem. Želvušky jsou kosmopolitně rozšíření mikroskopičtí živočichové značně odolní ke stresu. Ten může být způsobený například ionizujícím zářením, působením vysokých teplot nebo vysycháním. Díky schopnosti přežít extrémní podmínky se želvušky nejednou podívaly do vesmíru. Abychom želvušky získali, nazbírali jsme přes 220 vzorků mechů, lišejníků a listí, ve kterých často žijí. Z nich jsme pomocí Bermanovy nálevky získali izoláty, které jsme pomocí mikroskopie v procházejícím světle pozorovali. Takto jsme objevili několik želvuščích rájů obsahujících velké množství dospělců vhodných pro kultivaci v laboratorních podmínkách. V našich vzorcích se nejčastěji vyskytovaly rody Hypsibius, Milnesium, Mesobiotus, Macrobiotus, Paramakrobiotus, Ramazotius, Isohypsibius, Echinuscus, Diffascon a Itaquascon. Pro jejich určování jsme kromě běžné mikroskopie použili také mikroskopii fluorescenční a nomarského kontrast. K určovacím znakům patří například detailní charakteristika drápků nebo bukálního aparátu. I proto, že nevždy lze tyto struktury dobře pozorovat, využili jsme také DNA barkodování. Abychom zajistili stálé populace želvušek využitelné pro naše experimenty, pokusili jsme se z izolátu založit kultury. V současné době úspěšně udržujeme homogenní kulturu rodu Paramakrobiotus. V naší práci jsme se zaměřili na zkoumání odpovědi námi izolovaných druhů želvušek a laboratorní Hypsibius exemplaris na radiační a tepelný stres. Ozařování směsí neutronů a gamma záření jsme prováděli v lehkovodním reaktoru VR1. Želvušky v mikroskumavkách jsme spouštěli do aktivní zóny reaktoru vertikálními kanály a cílové dávky zajistili odběrem vzorků v předem určených časech. Želvušky jsme po ukončení působení stresorů přenesli do mikrotitračních destiček a pomocí automatické mikroskopie jsme získali velké množství obrazových dat. Na snímcích jsme natrénovali konvoluční neuronovou síť schopnou rozpoznávat živé a mrtvé želvušky, což nám významně ulehčilo vyhodnocování našich experimentů. Ze získaných dávkových křivek jsme odečetli hodnoty LD50, tedy dávky, při kterých zahynulo 50% jedinců. Pro želvušky Hypsibius exemplaris jsme také testovali závislost LD50 na teplotě prostředí, ve které byly ozařované želvušky uchovávány. Při 4 stupních Celsia byla 7. den po ozáření hodnota LD50 téměř dvojnásobná oproti LD50 při 17 stupních. Želvušky v nižších teplotách přežívaly déle. Pro divoké druhy želvušek se letální dávky pohybovaly okolo 6000 grejů. Tyto letální dávky neutronového a gamma záření jsou řádově srovnatelné s hodnotami uváděnými pro gamma záření, což je s podivem, neboť neutrony u jiných živočichů způsobují až 10krát závažnější poškození tkání než samotné gamma záření. Pro teplotní šok jsme použili thermocycler, který umožňuje nastavení gradientu teplot pro jednotlivé vzorky. Zvýšená teplota měla negativní vliv i v případě teplotního experimentu. Želvušky 1 hodinu přežívaly 38,5 stupně Celsia, teplota 42 stupně už byla letální. Naše studie je tedy příspěvkem k charakterizaci odpovědi aktivních stádií želvušek na stres. Zjistili jsme, že jejich rezistence vůči neutronovému záření je překvapivě vysoká. Dále jsme zjistili, že jejich odolnost k vyšším teplotám je nízká nejen u vodních druhů, ale i u druhů limnoterestrických. Výstupem je také neuronová síť sloužící k analýze obrazu a umožňující v kombinaci s automatickou mikroskopií vysokoformátové hodnocení odpovědí želvušek na stres. Možná by měla být i adaptace na další mikroskopické bezobratlé. Kultivováním želvušek jsme zajistili dostatek materiálu pro další pokusy a pro sekvenování DNA, které může značně přispět k poznání želvušek naší vlasti a pochopení mechanismů jejich odolnosti ke stresu. Náš projekt jsme prezentovali na několika konferencích. Na konferenci mladých přírodovědců byl oceněn 2. místem a cenou publika. Vytvořili jsme také webové stránky o želvuškách pro střední školy spolupracující na mapování jejich výskytu. V následujících měsících chceme vylepšit neuronové sítě pro zvýšení přesnosti vyhodnocování pro jednotlivé druhy želvušek.
Dále plánujeme data vyhodnotit za pomoci Bayesovské statistiky, díky čemuž získáme informaci o nejistotě našich inferencí. Také se chceme věnovat využití dalších genů pro barkódování, což nám umožní finálně určit druhy želvušek ze vzorků. Během konce letošního roku plánujeme odeslání článku o našem výzkumu do impaktovaného časopisu Astrobiology. I nadále budeme pokračovat ve spolupráci se středními školami při hledání nových druhů želvušek. V roli konzultantů předáme své zkušenosti studentům, kteří již pracují na nových zajímavých projektech SOČ. Využití neuronových sítí v ekotoxikologii a srovnání sekvencí genů zodpovědných za rezistenci želvušek. Na závěr mi zbývá poděkovat Jiřímu Wollerovi, Dominiku Vítkovi, Filipu Fejtovi a jeho kolegům za jejich vstřícnost a cenný čas. To je ode mě vše, děkuji za pozornost.